Dneska si beru dovolenou a kde jinde bych mohl zůstat, než ve Shrekovém hotelu, protože ano, Shrek is love, Shrek is life. Tahle hra se jmenuje Five Nights at Shrek's. Z nějakého důvodu si opustil svůj dům a přestěhoval ses do nového města, kde chceš žít. Máš práci, ale nemáš dostatek peněz, aby si koupil nový dům. To je většinou normální, proto si pronajímáš byt třeba. Rozhodl se, že zůstaneš 5 nocí ve Shrekově hotelu. Možná si pak už budeš moc dovolit svůj dům. Nevím, jak tohle funguje, podle mě takhle matematika úplně nematematikuje, ale... jdeme se podívat. Ahoj Shreku. Jo. Tohle se úplně miluju, když to je natrekovaný tak, že prostě on otočí svoji hlavu jako kamkoliv. Tohle je Shreku hotel. Jo, utíkat můžu asi tak vteřinu. Všude je zamčeno, já nevím, jestli chci zůstávat u Shreka na hotelu. Viděli jsme to předtím, to Shrek is love, Shrek is life, ale dobře. Vítejte ve Shrekovém hotelu, jak vám mohu pomoci? Dobrý den, mohl bych poprosit o pokoj na 5 nocí, děkuji. Samozřejmě, máme prázdnou místnost na druhém patře. Kde jsou schody? Ježišmarja, to je tak creepy. Tak kdyby to hořelo vnitř té hlavy, no nic. No noc číslo 1, je tady volný pokoj na... v druhém patře. Co to bylo? Je tady to ten pokoj? To není on? Je tady to ten pokoj? Jo, to je volný pokoj! Musím si dojít na záchod předtím, než půjdu spát. To zní jako to pas, co? Dobře, jak si zajdeme na záchod. Tady předtím něco bylo. Musím koupit limonádu. Tady skříň. A sem teda něco vlezlo a vidím tam něco růžového. Omluvte mě, kde jsou záchody? Záchody jsou v prvním patře na tvé levé straně. Hele, ve chvíli, kdy tady je Shrek, tak se vlastně nemáme čeho bát. To je gigantický záchod. Kde jsou sprchy? Jako líbí se mi, že tady mám poctivý místo na záchod, ale... Ne, na to bych si v životě neset. Vážně? Vážně? Můžu si umýt ruce? Nemůžu si umýt ruce. Ne, u Shreka se nemají ruce. Já bych si třeba chtěl vyčistit zuby ještě díky Shreku. Už nemůžu udělat žádnou interakci. Proč se na mě tak díváš? On se na mě hlavně určitě dívá i... Je tady něco? Ne, není. Co mě tak dívá určitě i teď, že i když prostě nejsem v té místnosti, tak má teď otočenou hlavu směrem ke mně. Byl tady předtím tenhle obraz? Já si můžu otáčet? Mě jenom napadlo, co se to stalo? Něco cvaklo. Nemkoli jsme tajemnou komnatu asi, můžeme jít spát? Můžu. Konec noci 1, noc 2. Vítej, co jsi dneska dělal, jestli nevadí, že se ptám. A prostě jsem pracoval tvrdě na nový práci, kterou mám. Nej tady, jako nezbýváme už moc, abych si mohl dovolit nový dům. Mám nějaký, jakoby, nějaký úklad tady a nemám čas na to udělat sám. Chtěl bys mi pomoct a dostat za to zaplaceno? Jo, to zní jako dobrý plán. Pojďme se nechat zaplatit od Shreka. Vidíš ty krabice za sebou? Vem je prosím nahoru do první místnosti. Ahoj oslíku. Do první místnosti, znamená to jako sem, že je mám naházet, nebo jako do první místnosti, jako možná tady. Okej, asi tady. Jo. Jsou nějaký nože, hustý a metla. Zatím to nepůsobí jako hororově úplně jako, že bych se měl něčeho bát, ale ono to může být jenom jako psychologický, že se budeme bát prostě. Jako, je tady vlastně mrtvej oslík na stěně, to mi vůbec nedošlo. Jako v první chvíli. Proč se na mě tak koukáš, Shreku? Proč je pozoruješ? Ty krabice nejdu ukrást, já jenom nosím nahoru. Vajduji, co to je za pomoc? On by jako vynosil mezi tím, než jsem přišel klidně sám a nic by se jako nestalo. A divný, ten obraz je zase srovnaný. By zajímalo, co jsem tím prostě jako odemknul. Ahoj, Shreku. Mám se pak stavit, nebo? Řekl jsem, odnes ty krabice nahoru. Jo, dobrý, Shreku, v pohodě, Shreku. V pohodě, jsme v klidu. Normálně je nesu nahoru, není tady žádný problém. A? Čekal bych nějakou lékačku. A? Ne? Přestala hrát hudba. Velmi dobře, jdi se vyspat, zítra dostaneš peníze. Dobrou noc. Potřebuji si dojít na záchod předtím. No a tak, když jsem to teď chtěl jít udělat. Ach jo. Neudělá to znovu ten zvuk, že ne? Že ne? Proč by použili tady ten zvuk, pro boha? Pořád se neděje nic jako
super děsivýho. Možná to, co mě na tom děsí nejvíc. A už jsme u toho. Už jsme u toho. Já tohle jsem přesně věděl. Já jenom noční můra. V pohodě. Nazdar Šreku. Jak se máme? Jaký byl tvůj spánek poslední večer? Ano, ne úplně dobrý, měl jsem noční můru. To neslyším rád, ale doufám, že jsi v pohodě, protože mám pro tebe job, další práci tento večer. Chtěl bych, aby si vzal koště z místnosti, kam sedal krabice a začal tím umývat záchody. OK, dobře, s tím asi nemám nutně problém. To asi můžu udělat. Co když zkusím pootáčet ještě ten obraz? Jestli se fakt něco neodemklo dole. Jestli neobjevím tajemnou komnatu. Teď už to nejde. Takže možná to reálně odemknulo, ale nic tam není, to prázdná místnost. Dobře, tohle je další dost divná místnost. Ale máme věc, kterou se můžeme bránit. Kterou už tak můžeme někoho švihnout. Ale máme prostě jenom uklidit záchody. A jo, slíku. Vítej, už se v něm nesvítí, všiml jste, jo, svítí. Svítí, pořád tam problikává. Vlastně může být jenom problikávání textury. Můžu odejít pryč, nemůžu odejít pryč. Jo, jo, já jdu klízet Šreku, v pohodě. Jo? Klízím? To jako stačilo? A Šrek zmizel. A je tady klíč. Je to, aby mohlo něco znamenat. I stood late, but there was a way to kill Šrek. Night... What the fuck? Co to je za nápis? Zvláštní. Kam zmizel Šrek? Jako máme klíč, ale... Šrek někam zmizel. Což nevím, jestli nás nemá trochu děsit. A na co jsem vzal ten klíč? Tam byl klíč, který jsem vyloženě vzal? Ale ne. Utíkej a nekoukej se za sebe. Co když se podívám za sebe? Co když se podívám za sebe? Moment! Tam jsou... Tady jsou dveře! Tady jsou dveře! Aha! Aha! Jo, takhle! Já jsem se podíval za sebe, nic tam nebylo! O ne! O ne! O ne! Zrovna jsem měl nejhorší noční můru ever, nemůžu jít teď spát. A tak co mám dělat? Co jako mám dělat? Můžu si koupit limču? Ale ne. Ne, tak tam nejdu určitě, tam nejdu určitě. Já chci jít spát. Ne, já chci jít spát. Já nechci jít dolů. Ahoj Šreku. Je půlnoc, pane. Proč jste pořád vzhůru? Měl jsem znovu noční můru. By the way, kde jsi byl? Byl jsi pryč po tom, co jsem uklízel ten záchod. O, promiň, měl jsem něco na práci. A také jsem kontroloval toaletu. Byla velmi čistá. Díky moc. Jo, nemáš zač. Běž se teď vyspat, je půlnoc. Vzbudil jsem se a šel jsem za něčím, co mě pronásledovalo v noční můře. Nevím, jestli takhle úplně funguje. Každopádně noc číslo 4 je... Jak tady přestala fungovat světla? Je všechno v pořádku? Jo, všechno v pořádku. Je tady jenom malý problém se světlem, který by se měl vyřešit brzo. Okej, je tady něco, s čím bych ti měl pomoct? O ne. Bojíš se krve. Ne, proč se ptáš? Tak běž a vem si znovu to koště a uklid tu spoušť na záchodě. Dobře, divný, ale... Ale jsme schopni to udělat? Peníze jsou peníze? Proč se koukáš tak divně? A co se děje na záchodě? Šreku, tam je mrtvý člověk. Co se tady sakra děje? Měl bych odsud rychle vypadnout. Můžu začít uklízet? Ty kun... Nechám tě jít, pokud vyhraješ můj challenge. Získej 40 cibulí pro mě. A nebo si z tebe udělám ručník. Máš jednu minutu. Nase*** Šreku. Dělej, nebo tě zabiju. OK, dobře. Kolikže mám? 40 cibulí? OK, zkusíme. Dobrý. Si to nemůžu stihnout. Ani náhodou. To je jako jedna za vteřinu.
Dělej, potřebujeme cibule! Jsou další cibule. 17 mi zbývá. No tak to nemůžu stihnout. 10 vteřin. Kdy tady žádný nejsou? To nemůže jít stihnout. Nevěřím tomu, že to může jít stihnout. No jedna vteřina. Jo, myslím, že teď po mně běží asi, co? 11! 10! 9! 8! Ne! 8 cibulí mi chybí! Nech mě rozbírat ty debilní cibule! Kadovky na mě pole skočí! Ne! Proč je to tak přebustěný? Proč je to tak přebustěný? Tak hrozně přebustěný. Au! Jako vážně, to prostě musím stěnout, já nemám jako na výběr. Okej. Okay. Zkusíme být efektivnější teď. Budeme prostě jako... povnějšku. Prostě furt to budeme mít po levý ruce tu zeď. Jo, to nemůžeme zvládnout. No, tady jsem už byl. Ta taktika nefunguje, bohužel. To nejde, to nemůžu stihnout. To nemůžu stihnout, ani náhodou. Jedenáct. 10, 9, 8, 7, no a teď on tam bude vpravo, že? A to já potřebuji. 6, běž! 5, 4, ne, nech mě, 3, Dělej! Dvě cibule! Dělej! Yes! Přežil jsi! A dokončil jsi hru! Díky moc za hraní, tahle hra mi zabrala 270 hodin na to, abych ji dodělal. Takže jsi si užil, prosím, donate ti na Itch.io, velmi by mi to pomohlo s zelpováním mých budoucích her. Shrek is Love. Pokud byste chtěli, zahrajte si tuhle hru. My vám ji linkneme dole v popisu. Tohle je od nás pro všechno. Mějte se krásně.